Jelikož se snažíme všechny díly Evolve Stories šířit naprosto zdarma v celé komunitě, vždycky nám udělá obrovskou radost, pokud se někdo z partnerů rozhodne podpořit vznik některého z dílů. A proto bych tento díl strašně rád poděkoval Zdendovi Bayerovi z společnosti DataCruid, která se rozhodla podpořit vznik právě tohoto dílu, na který se díváte. Ti z vás, kteří DataCruid ještě neznáte, určitě doporučuji podívat se na www.datacruid.com. DataCruid provozuje aplikaci, která se jmenuje JobQuick, což je aplikace, která naprosto perfektně řídí celý náborový proces. Já osobně mám strašně rád jeho přehlednost, jednoduchost, sami ho Engage Advisory používáme, je tam velmi silná analytika, co se týká reportu, ale i super interaktivita, co se týká nějakého nahrávání kandidátů z externích zdrojů. Takže určitě doporučuji mrknout se na datacruid.com a teďka už pojďme na další díl Evolve Stories. Ahoj, tady je Michal Toman a vítám vás při dalším dílu Evolve Stories. Možná, že se divíte, kde se to nacházíme dneska při natáčení nového dílu Evolve Stories. Nacházíme se v Brně, v baru, který neexistuje. A možná netypicky si budeme povídat o firemní kultuře, protože nejenom za tímhletím barem, ale i za dalšími podniky, které se kolem tohoto baru vytvořily, stojí parta lidí, kteří se hodně zaměřují na to, jak vytvořit firemní kulturu, jak udělat to všechno, aby to pěkně fungovalo mezi lidma uvnitř firmy. A proto jsme se dneska rozhodli, že je nejlepší přijít se podívat přímo ke zdroji za Olinkou Vlachinskou. Olinko, vítej. Ahoj, Michale. Olinko, já tě představím tak, že ty seš vlastně členem organizace Lidé z barů. A Lidé z barů, vy vlastně máte za sebou jednak bar, který neexistuje, ale další podniky. Zkus mi je pomoct vyjmenovat. Já znám Super Panda Cirkus, 4 pokoje. Co ještě se tam řadí? Ještě máme Slast na Zelňáku, takovou galerii spojenou s dýmkárnou a s dobrými koktejly. Pak máme hotel Anybody, což je zážitkový hotel pro páry. Pak máme teďka v létě projekt na Brno Dobrý, což je na Slobodějáku vlastně takový letní bárek, kde se lidi můžou zastavit, vybalit se na lehátkách, užít si to. Na Zelňáku máme nově food truck. A v zimě děláme Turbomošt, který asi Brňáci znají, a přemýšlím, jestli jsem nezapomněla, ještě máme whisky bar, který neexistuje, což je další náš podnik, a pak máme projekty a Zázračná limonáda a catering úplně všude, takže je toho hrozně moc. Je toho hodně a já dneska ještě musím říct, že co se mi tady strašně líbí, že dneska jsem jak show Jana Krause, máme tady takhle super gaučík. Ještě mi, Olinko, řekni, jak je to dlouho, co jste se do tady těch podniků pustili? Vlastně bar, který neexistuje, vznikl v roce 2012, na podzim roku 2012, ale předtím už pár let fungoval Turbomošt. Takže úplně první projekt, který stál na počátku toho všeho, byl Turbomošt, a první nějaký kamenný podnik, ten je od roku 2012 bar, který neexistuje. Dobře. Co mě strašně zaujalo, já jsem v roce 2017 zachytil vlastně zprávu, která pronikla na všechny média, a byla to zpráva, která původně byla v New York Times, který zmínil bar, který neexistuje, to znamená bar, kde se teďka nacházíme, jako top podnik, kam kdokoliv, kdo se ocitne v regionu střední východní Evropy, tak musí za každou cenu přijet, protože tady definovali naprosto unikátní atmosféru, kulturu, a mě zajímá, jak se vám to podařilo? Jak se podařilo proniknout do New York Times? Já myslím, že to je kombinace několika faktorů. Jedním z nich je příběh, na začátku stojí takový příběh, který se hezky poslouchá, je silný příběh dvou mladých kluků, kteří nic moc nemají a jen tak se rozhodnou, že by si chtěli založit bar, protože je baví dělat stánky zimní stánky, a protože by chtěli nějaký takový hype nebo nějakou takovou atmosféru zažívat celoročně. To je jedna věc, vlastně vůbec celý ten příběh vzniku baru, který neexistuje. A jedna věc je to založit a přitáhnout publikum, a druhá věc je potom ty lidi udržet nebo získávat stále znovu a dál, aby chtěli do baru dál chodit, a to už je o nějaké kombinaci práce s našimi lidmi, o tom, jak máme nastavenou firemní kulturu, o tom, jak nad věcma přemýšlíme, co je pro nás důležité. A možná tady se ještě Olinko zeptám, protože ty jsi tam zmínila vlastně důležitou věc, a to je firemní kultura. Ano. Já sám vnímám vlastně ty vaše podniky velmi silně, co se týká kultury, kdykoliv tam přijdu.
s kýmkoliv se potkám, tak jsou to strašně super lidi, příjemní, velmi dobře naladění. A vždycky si říkám, jak je tohle to možné, jak to školíte, protože o tohle to se snaží spousta firem, ale vždycky to sklouzne k tomu, že jsou tam takový ty úsilí pikolíci, kteří jsou prostě opravdu vidět, že to je vytrénovaný. U vás je tím, že to je prostě trošku něco jiného a myslím si, že to buď to děláte náborem, nebo to musíte dělat prostě tím, jak s těma lidma pracujete. Vy jste tvořili kulturu, to jste dopředu věděli, že jdeme tvořit kulturu XY, nebo jak jste to celý skládali? My nejsme moc plánovači, myslím si, že všechny ty věci vznikají tak nějak procesuálně, kde je potřeba, tak se mění, tak nějak jako odpovídáme na to, co se děje. Každopádně to, že jsou u nás lidi pohostinní, je taky kombinace pár faktorů. Jeden z nich je, že pohostinnost je pro nás jako strašně důležitá věc a už při náboru lidí tohle je takový ten klíčový kámen, který ten uchazeč musí mít. Musí mít rád lidi a musí mu dělat lidem radost. To je úplně jako jedna z nejzákladnějších věcí. A druhá věc, která si myslím, že vytváří takovou tu uvolněnou, nepikolíkovskou pohostinnost, je to, že každý ten člověk na základě toho, jaký je, si může utvářet to, jakým způsobem komunikuje s hostma. To znamená, že my mu poskytneme nějaký nástroje a on si potom vybere ty z nich, které jsou mu vlastně dál si je rozvíjí. To znamená, od začátku je v tom nějaká docela velká svoboda, aby si ty lidi v tom mohli najít a z naší strany je to spíš taková podpora na té cestě hledání se, abych tu svoji pohostinnost dokázal rozvíjet. Tak jak mě, aby mě v tom bylo příjemně a bylo v tom příjemně i tomu hostovi. Já se ještě vrátím k tomu, jak jsi říkala, že když hledáte lidi při náboru, tak se zaměřujete na to, aby ty lidi, aby jim dělalo dobře, být pohostinní, o někoho se postarat, jak tohle to zjišťujete? Protože když si mě zeptáš, tak tohle to ti řeknu, ale můžu se chovat za rohem úplně jinak. Aha, to je pravda. Já jenom ještě na začátek bych řekla, že to zjišťujeme a my v podstatě bych řekla, my nedokážeme zjistit, jestli ten člověk je pohostinný, ale minimálně dokážeme vyřadit kandidáty, kteří nám úplně pohostinní nepřijdou, nebo pro které ta pohostinnost není tak jako silně rozvinutá. A ty pohostinní lidi, něco se pozná už v přímé interakci. Poznám, jestli tomu člověku dělá radost se mnou mluvit, nebo mu to nedělá radost. Poznám, jestli se na mě dokáže naladit a snaží se o to na mě nalazovat, nebo jede nějaký svůj systém vlastní úplně mimo mě. A pak jsou nějaké otázky, které jim klademe, když se ptáme třeba, co to pro ně znamená pohostinnost, když se ptáme, kdy naposledy tu svoji pohostinnost někomu dali, kdy naposledy byli pohostinní, jak nám poví ten příběh toho, kdy se to naposledy povedlo, kdy to tam jako pro ně bylo intenzivně. Rozumím. Já jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli teda nenabíráte jenom lidi, kteří o tom dokážou pěkně mluvit, ale ono možná, že v tom, že se ptáte na to, jak se to projevuje a při jakých příležitostech vlastně to dokážou dosvědčit, tak to je asi potom opravdu nějaký charakterový rys. Zkusme se ještě vrátit, protože jestli si správně uvědomuji, ty lidé z baru nejseš vlastně úplně od začátku, ty jsi nastoupila po nějakém čase, a vlastně manžel je jeden vlastně z těch prvních lidí, kteří to dávali dohromady. Zkus mi trošku popovídat, protože ty jsi tady zodpovědná za HR, za lidi, za to, aby byli lidi spokojení. Proč jste se vlastně rozhodli vůbec do tady takového typu organizace HR zapojit? Protože já neznám tolik barů, restaurací, kde by bylo takhle silný HR. Objevila jsem se zde před 2 roky a do té doby dá se říct, že HR dělal můj manžel, ale bylo ve chvíli, kdy ta organizace měla více jak 70 členů, si myslím, že v té době nás bylo zhruba 70, tak toho už na něj bylo moc a nebyl schopný jako jedna osoba to všechno obsáhnout. A bylo to vlastně docela náhodou. Já jsem mu slíbila, že mu pomůžu s nějakým konkrétním konfliktem, který se odehrával tady v baru, protože mám za sebou, vystudovala jsem mediaci a vlastně ta práce tady mě tak nadchla, že jsem mu potom sama řekla, že tady chci zůstat, že tady chci pracovat dál, že vidím obrovský prostor pro to věci rozvíjet, že tady chybí v podstatě nějaká podpůrná síť. Dejme tomu to, co já jsem zaregistrovala nejsilněji, že tady chybí podpůrná síť pro rodící se lídry, protože ve chvíli, kdy má organizace 70 členů, už i nejde utáhnout na jednom člověku, byť by byl sebecharismatičtější a je třeba nějakým způsobem to dál začít strukturovat. A v tu chvíli pro nás nebo pro Honzu a pro všechny lidi tady bylo hrozně důležité, aby se udrželo to něco, co tady bylo na začátku a co absolutně neodpovídá nějakým korporátním návykům nebo nějakým takovýmhle věcem, aby to tady zůstalo, ale zároveň, aby jsme byli schopni dál to růst. Ale to něco, to důležité, jako rozklíčovat a vytvořit
vytvořit prostě zázemí pro to, aby to důležité tady s námi bylo. Tak vlastně v tu chvíli jsem do toho nějakým způsobem vstoupila v roli někoho, kdo se stará o lídry. A co to něco důležitého vlastně je? Pojďme to definovat. To něco důležitého je v podstatě to, aby každý člověk, který chce, tady měl prostor se rozvíjet a zlepšovat co nejsvobodnějším způsobem. To důležité je, že se tady od začátku snažíme splnomocňovat lidi tak, aby oni byli co nejvíce pány svých pracovních osudů a zasahováno do toho bylo jenom v nezbytně nutných případech. My říkáme, že pro nás je moc jenom nástroj krizové intervence, to moc nechceme. A to je asi to důležité. A pak ještě další věc, kterou lidi hodně pojmenovávali, my jsme rodina. Bylo to pro ně jako silný, intenzivní být tady v té partě těch lidí, že se tady v noci a to nějakým způsobem udržet ve chvíli, kdy máte 80 zaměstnanců, aby se ty lidi cítili jako rodina nebo dokázali mezi sebou mít blízké vazby, které jsou nutné, protože když jede směna noční, tak je to jak orchestr. Ty lidi prostě potřebují být na sebe napojení, vnímat se hodně silně, odpovídat na sebe v neverbální rovině vlastně daleko rychleji. Tak tohle bylo za cíl prostě tam mít. A to se podařilo díky tomu, že jsme to v podstatě decentralizovali a že každý podnik je samostatné těleso. Každý podnik je nějaká malá rodina nebo větší rodina. Bar je docela velká rodina, tam má 40 členů. Panda je malinká rodina o 9 členech a každá ta rodina tam má to svoje, to, co má nejradši, to, co je nejbližší, ale zároveň pracujeme na tom, aby všichni se cítili propojení a aby věděli, kam se můžou obrátit, že nemusí čerpat jenom z té malé rodiny, ale že jsou tady vzdálené příbuzenstvo, kterému vždycky můžou přijít, když budou něco potřebovat, nebo když vnímají, že je tam nějaký kompetentní člověk, který by mohl nějaké podpořit. A kolik vás teďka je celkem? Já bohužel nevím přesné číslo, i když mi Michal říkal, že se ho má. Ale myslím si, že je nás přes 170. 170. 170. A ještě mi možná řekni, když ty jsi přišla do firmy, jak na to lidi reagovali? Protože já věřím, že do té doby to bylo takový, co Honza dělal asi velmi přirozeně. Staral se o lidi, najednou přišel někdo, kdo to měl jako hlavní činnost a věřím, že nikdo z těch lidí nikdy s HRem nepřišel do styku, je to tak? Já jsem si ani neříkala HR, já jsem nastoupila jako psycholinka, tak jsem to definovala, což je možná ještě děsivější. Co tady ta cizí psycholožka bude dělat, když ona vůbec neví, o co jde a bude nám dávat nějaký rady a bude si myslet, že ji budeme poslouchat. Myslím si, že zdravá nedůvěra v tom byla, ale trvám na tom, že byla zdravá, naprosto oprávněná, protože takových různých přemoudřelých služeb si myslím, že je v prostoru hodně, takže to, že mi jako kdyby nedůvěřovali a já jsem si to musela mezi nimi nějak vybudovat nebo získat tu jejich důvěru, to byl proces, který jsem vzala, to je v pořádku, pojďte to zkusit, i přesto, že se toho třeba bojíte nebo že si říkáte, že to nedává smysl, pojďte to zkusit a až si to vyzkoušíte, tak to pojďme teprve jako rozebrat a zjistit, k čemu to je, a pokud to nebude užitečné, tak já to prostě nějakým způsobem na tom budu pracovat, aby to užitečné bylo. A myslím si, že tady tenhle otevřený přístup, je to v pořádku, že mi nevěříte a já jako to beru a přijímám. Ještě k tomu jsem, dejme tomu, manželka zakladatele, že jo? A tomu hodně pomohlo. A dneska si myslím, že za ty 2 roky už se mi to podařilo vybudovat tu důvěru. Jak se ti to podařilo? Čím to je? V případě, že máš svobodnou firmu, tak tam nemůžeš nutit ty lidi, aby využili tvoje služby. V podstatě je to o tom, že já musím přesvědčit, že ty služby jim přináší nějaký užitek. A pokud já funguji jako interní coach a lektor, tak musím vytvářet nějaký takový programy, které těm lidem budou dávat smysl, které jsou pro ně uchopitelné, které si potom vezmou a odejdou s nima do praxe a buď do života nebo do toho prostředí tady v baru a využijou je. Takže to, aby to bylo užitečné, je pro mě taková jako mantra a neustále zkoumám, jestli to tak je nebo není a na základě toho to pozměňuju a upravuju. A to znamená, že je to neustálej proces, já jako nikdy nebudu mít takový set něčeho, tady ho máte, vemte si ho. Mě teďka jenom napadá, že možná v okamžiku, kdy se začneš nudit, tak bych zpozornil, protože asi čím jsi vytíženější, čím víc jakoby ty lidé po tobě něco chtějí, tak tím je to vlastně v tomhletom směru ta odměna, protože tím lépe je vlastně potvrzené, že děláš svoji práci. Tohle je poměrně silný moment, kdy ty lidé kolem tebe ví, že mohou využít nějaké tvé zdroje nebo tvoji radu, tvůj potenciál, tvoje znalosti, ale nemusí, nikdo k tomu nebude nutit. Tak to je možná jako něco, co i v
ve firmách bychom se mohli inspirovat, protože dnesky je to víc opravdu jako formálně nařízené, že do toho někdo vstupuje, protože to tak je procesně dané. Já se to fakt snažím držet, tak přijďte si to vyzkoušet, dejte tomu jednu šanci a pak uvidíte. To je podle mě takové to, že tam trošku využívám nějakého tlaku, ale teď už ani totiž není potřeba, protože jo. Teď už ty lidi mají informace od dalších lidí a je to celý nastavený, tak jako to bude super. Něco se tam dozvím a někam mě to posune, nebo tak to vnímám. Okay. A ještě pojďme zpátky k tomu náboru, protože jo, tam evidentně děláte velmi dobrou práci v tom, abyste dokázali se obklopit lidma, kteří mají vlastně tu šanci, že do té kultury vklouznou do velmi podobné. Ale ty jsi zároveň říkala, že tím, že máte různé podniky, každý z nich je trošku jiný, znamená to, že každý z nich má i jinou kulturu a do každého z nich je potřeba nabírat trošku jinak? Je to tak a ono se to v podstatě, my nabíráme lidi a třetina lidí v prvních třech měsících odchází a ty, kteří zůstanou, tak nějak jako zjišťují, co jim z toho sedí a mají docela velkou možnost výběru. Dejme tomu Panda je prostě nahypovaný noční bar, kde se musí valit, je tam, bývá tam většinou plno, je třeba fakt zabrat, je třeba být připravený na takový jako úzký kontakt s lidma. Bar je zase strašně komplexní, složitý, těleso se spoustou lidí, kde se člověk musí nějak zorganizovat, napojit. Slast je zase jedinečná v tom, že tam člověk bloudí uličkama a je na to tak trochu sám, protože na něj nikdo nevidí, kdo by mu třeba mohl podat pomocnou ruku. Každý ten podnik má něco svýho a ty lidi si to vyzkouší někde a když jim to třeba nevyhovuje, ale je tam v nich nějaký ten potenciál a ta touha s náma zůstat a nějaká jako kdyby snaha, tak se vždycky snažíme pro ně najít místo třeba někde jinde nebo zjistit, co by mohlo vyhovovat, co by pro něj mohlo být to místo, kde si to sedne. Zkus mi ještě trošku popsat, říkáš, snažíme se s těma lidma pracovat, pokud to nesedí tady, zkoušíme něco jiného. Jak je trénujete? Protože jo, ten člověk k vám nastoupí do jednoho baru, snažíte se mu vlastně předat nějaké znalosti anebo vůbec něco na ten začátek, aby v tom baru fungoval i v té dané kultuře. Asi každé přehození do jiného baru pro něj zase může být trošičku tahání jiným směrem. Jak funguje trénování, zaškolování a tady tyhle ty věci na začátku? Teďka třeba jenom co mě napadá, tak přes léto na Brno dobrý nebo v zimě Turbomošt je skvělý trénovací hřiště, kde si ten člověk může tak nějak jako vyzkoušet v časově u daným projektu, který končí s tím létem nebo se zimou, to, kde by mu mohlo být dobře, nebo co ho na tom baví a co ne. A další věc, že všichni nováci prochází docela intenzivním školením, dvakrát týdně to bývá, kde se učí, nebo kde my jim nabízíme vlastně všechny nejrůznější nástroje, které můžou potřebovat. Hodně se právě věnujeme hospitality, naší kultuře, dostávají samozřejmě všechny informace, co se týče lahví a zboží z nás ty potřebné, ale dostávají i nějakou jako podporu v tom seberozvoji nebo v tom získávání toho pocitu kompetentnosti. A všichni vlastně nováčci procházejí nějakým způsobem od těch nejnižších pozic, když to takhle dojdu až postupným procesem k nějakým jako dalším pozicím. Takže reálně u nás stace barmanem trvá třeba 2 roky a začíná se na dveřích, nebo se začíná na Pandě, nebo se začíná na Bastrovi, kde umýváte nádobí. A v podstatě požadujeme, nebo chceme, aby si každý prošel tím procesem od začátku a věděl, jaké to je být tím někým na začátku, měl v sobě ten prožitek, protože ono to potom vede k většímu pochopení, dejme tomu. A jak ten člověk získává ty znalosti a dovednosti a už je zorientovaný sám v sobě, tak se mu najednou začnou otvírat ty dveře, třeba vnímat víc ten prostor, vnímat víc potřeby kolegů, vnímat víc další věci kontextuálně, už nejenom sám sebe a svoji práci, ty další věci, což je ta chvíle, kdy začíná být lídrem, protože nějakým způsobem začíná působit nejenom na sebe, ale začíná působit na ten kontext a přebírat nějakou zodpovědnost. A dejme tomu, každý zase podle toho, co je mu blížší, někdo se víc bude orientovat ve skladu a starat se o zásoby, někdo jiný ho baví učit právě nováčky, zaučovat, ti k němu přirozeně chodí, je pro něj nějakým důležitým styčným informačním nebo podpůrným bodem. A to je taková ta chvíle, kdy ten člověk se začíná z něho vylupovat někdo, kdo má větší zodpovědnost, možná větší moc nějakým slova způsobu a kdy, jako kdyby my mu začínáme říkat lídr, což je jenom takový jako pojmenování nějakého stavu, který už jako byl na cestě, který tak nějak jako se stal. Já si správně pamatuju, když jsme jednou vyprávěla, že tady tyhle ty lidi, kteří se dostávají do už té úrovně lídrů, do té zkušenosti, tak vy je potom pouštíte do dalších barů, které třeba zakládáte, nebo do dalších podniků a pouštíte i do té majetkové struktury. No, jasně.
vlastně jenom tady tenhle první podnik. Vlastní jenom můj manžel se svým kolegou zakladatelem a všechny další podniky jsou o spolu majitelství s dalšími lidmi, kteří spolu s náma vyrostli, spolu s náma to tady vytváří a vytvářeli. A to je super, protože to já strašně považuji za to, že spousta firem vždycky říká, tak pokud tady máte nějakou svoji firmu, podělte se svými zaměstnanci, zkuste do toho vtáhnout. Ale samozřejmě je to pořád něco jiného, pokud ten člověk není součástí té firmy, i co se týká opravdu třeba podílu na firmě, tak už tohle to asi dělá poměrně hodně. A možná, že tohle to je vlastně důkazem toho, jak potom s těma lidma pracovat i dlouhodobě, protože předpokládám, že ty lidi jsou i jinak angažovaní ve firmě. Určitě. Jakože gastro obecně má strašně vysokou fluktuaci zaměstnanců, protože člověk je na jednom místě, pak si to všechno ošahá, začne o tom nudit a potřebuje jít na jiné místo. A my jsme si říkali, ale my chceme, aby ty šikovní lidi, kteří jsou nám blízci, aby s náma zůstali, takže musíme vytvořit další novou příležitost. Ať už z hlediska nějakého nového podniku, kde si zase vyzkoušili dovednosti, nebo z hlediska spoluvlastnictví. Každý to má zase trošku jinak a tyho potřeby jdou jiným směrem, ale je to nějaká odpověď na to, aby ty lidi, kteří jsou s náma dlouho, kteří vlastně to tak jako cítí, že jsou spoluvlastníky, a tak aby získali tu možnost. No je to vlastně takový ten růst probíhá proto, aby ty lidi se mohli dál realizovat. To je super, protože ono ve výsledku, já si pamatuju ještě na jednu věc, kterou já tady musím říct, která mě hodně zaujala, když si mi jednou vyprávěla, že když si každý rok děláte průzkumy na to, jak jsou lidi spokojení, jak jsou spokojení zaměstnanci, tak vy to definujete na to, jak jsou nadšení. No, v angličtině se tomu říká vlastně engagement pro tu značku, takový to opravdu jako žití té značky uvnitř, ten love brand. A mě tam strašně zaujalo, že vy to číslo máte strašně vysoký a možná, že tohle to, že ty lidi se stávají nebo vidí, že se můžou stát součástí něčeho, to asi hodně posiluje. Ale my neděláme žádný průzkum, jo? My jsme tady neuváděli nějaké milné informace, to bych nerada a byla nepravdivá. My neděláme průzkumy, ale myslím si, že to, že ty lidi to žijou do hodně velké míry a jsou z toho nadšený, se pozná podle toho, jak vnímají ten podnik. Já si, když o tom mluvíš, tak třeba konkrétní příklad, na který si vzpomenu, je Dita ze Čtyřpokojů, která vyprávěla ten příběh toho, že si chtěli pořídit trička a mikiny čtyřpokojový, tak jak má bar, který neexistuje, ale bylo jim řečeno, ale dětská, ale vy ještě jako nejste ve zisku, jste to ve ztrátě, tak až budete ve zisku, tak si pořídíte mikiny, ale teďka to musíme dohnat. A pro ně to byl ten motivátor, my chceme prostě své mikiny, my chceme to nosit a chceme, aby to bylo vidět, že tohle je naše. Takže je to hodně o tom jako mentálním spoluvlastnictví, ale průzkum se neděláme. OK. My nejsme průzkumoví. V pohodě, v tom případě se omlouvám za mystifikaci, průzkumy to nebyly, ale nějak jsem tam tu informaci zachytil. Jo, jako já, možná ta informace, co jsem ti podávala, byla o tom, že vím, že nějaký celosvětový průměr jako šťastných zaměstnanců je 30% nesnáší svoji práci, 30% má neutrální vztah a 30% ji miluje. A jako já věřím tomu, že u nás ji třeba 80-90% miluje. Ale průzkum jsem na to nedělala, nemám za to žádný razítko. Takže to nějaký vnitřní pocit. Je to můj vnitřní pocit. Což samozřejmě neznamená, že se nevyskytují nějaké krizové situace, že se nevyskytují chvíle, kdy s tím člověk nejradši sekl, že by to jako mezi náma nebylo, že bychom furt jenom byli happy, zamilovaní do firmy a nadšení. Těma těžkýma momentama prochází a prošlo jim většina z lidí, ale je to o tom, že potom to jsou ty momenty, se kterými jako pracujeme. Že je v tom nenecháme. Ještě mi Olinko řekni, jak třeba řešíte spory, protože zatím to všechno vypadá strašně růžově. No, jasně. Určitě růžově. Řešíte i nějaké problémy. Jaké s tímhletím máte zkušenosti? Spory samozřejmě řešíme. Hodně nám, co se týče sporu, tak vlastně tím, že spolu tady lidi fakt intenzivně pracují v noci, tak dochází ke spousty jako kdyby různým třenicím a věcem. Myslím si, že daleko ve větší míře než třeba někde v open spaceu, kde si každý jede to své na počítači. Tady jsou na sebe lidi napojení, jsou na sebe závislí. A v případě, že někdo nefunguje, tak to odnese ti ostatní. Takže ano, spory vznikají hodně a často a my se učíme si to říkat co nejdřív, co nejjasněji, co se stalo, co mě vadilo, co mě trápilo, co mě bolelo a konkrétně tu situaci popsat. Takže úplně jednoduše zásady zpětné vazby a plus u nás jako hrozně důležité pravidlo antitriangulační je takové, že ve chvíli, kdy ke mně někdo přijde a začne si stěžovat na kolegu, tak se zeptám, ale už jsi s ním o tom mluvil? Ne, nemluvil. Aha, a jak ti můžu pomoct, aby s ním o tom mluvil? Že se snažíme vracet ty lidi k tomu původu toho sporového zdroje, aby si to ty lidi dokázali vyřešit.
snažíme se k tomu zplnomocnit, pomoci. Máte teprve v případě, že to nejde, že to nevychází, tak do toho, jako kdyby někdo třetí zasáhne, ale co nejvíce snažíme tu zodpovědnost přenášet na ně. A vlastně tady ta nějaká mapa toho, že nechceme, aby se ty spory šířily od jednoho člověka k druhému, přes třetího, přes pátého, pak zase zpátky, když z toho naroste něco hrůzostrašného, ale aby se to co nejrychleji vrátilo zpátky a vyčistilo mezi dvěma konkrétníma lidma, je takové nějaké pravidlo, které už tady docela si myslím zdomácnilo a které nám jako hodně pomáhá. Neříkám, že se to 100% daří, to vůbec ne. A je to, že ono je to strašně těžké, když to zní hrozně jednoduše. Tak je to strašně těžký, ale minimálně to, že to víme, že tohle je ten náš ideál, ke kterému se snažíme směřovat, nám pomáhá a že se o tom můžeme opřít v nějaké chvíli. Jasně. A ještě možná poslední věc, která mě napadá. Tak jak vidíte, protože že jo, kulturu jste tady vytvořili poměrně jako podvědomě, tak jak jste si říkali, že prostě to má vypadat. A ono je to možná nejlepší recept. Opravdu člověk vidí, že se to nějak tak nabaluje kolem nějakých vlastních hodnot, kolem toho, jak ten člověk je nastavený. Jak s tím pracujete dál, protože tak, jak firma roste, tak je tam i poměrně vysoká pravděpodobnost, že ta kultura nebo vůbec ty věci uvnitř se můžou někam hejbat. Je to tak, že se jednou za rok zastavíte všichni a řeknete si, ale posunuli jsme se tam, už se nám to nelíbí, pojďme se vrátit zpátky. Pracujete s tím nějak? Hodně. A pro mě ta moje role, když jsem nastupovala, byla hodně o tom vytvořit platformu, na které se ty lidi můžou setkávat mezi sebou. Protože tehdy, když nás bylo 70, tak se to začalo diverzifikovat každý ve svém podniku a není žádný prostor, kde se zastavit, sejít se a bavit se o věcech. Ať už věcech jako konkrétních, co mě trápí, nebo tady těchto věcí hodnotových, velkých, jako o tom, jak jsme propojení, kde chceme být propojeni a tak. Takže v podstatě každé setkání, které třeba pořádám já, má implicitně v sobě tohle. Pojďme mluvit nahlas o věcech, pojmenovávat důležité věci a pojďme to dělat společně, pokaždé v trošku jiné skupině, jak se to namíchá, protože tohle nejde dělat ve skupině 50 lídrů, tohle může být maximálně 6-7 lidí, aby vznikl nějaký bezpečný prostor, ale to dělám kontinuálně, to je jako strašně důležitá součást mojí práce, a to, že si pojmenováváme, co je pro nás důležité a nehrají tam roli někoho, kdo by říkal lidem, tohle je pro nás důležité, toho se držte, ale co vnímáte, že je pro nás důležité, co jsou ty důležité věci, jak byste nás definovali, kdybyste měli někomu popsat to hezký, co máme ve firmě, nebo to špatný a takhle se o tom bavíme. A na základě toho potom vzniká, já to jako kdyby nasávám jako houba, tady ty informace od lidí a pak je třeba přenáším dál. Když se setkám s dalšíma lidma, tak říkám, hele, tam jsme seděli, bavili jsme se o tom, vznikla tam tahle strašně zajímavá myšlenka. Takže spíš, já si to říkám, překladatel firemních hodnot do praxe, protože druhá věc je potom umět ty hodnoty žít. A to je taky součást mojí práce těm lidem to usnadňovat, tady tu transformaci z té řečené hodnoty pohostinnost do hodnoty, kterou v každodenním životě jsem schopný nějakým způsobem naplňovat. To je zajímavé, takže vy spíš opravdu jako čerpáte ty podněty od lidí, snažíte se to zvědomit, nějak pojmenovat a potom se opravdu díváte napříč firmu, jestli tohle to je to, kudy se chcete vydávat jako celek a jestli vám to dává smysl. Já nad tím přemýšlím to, jako kdo my se díváme, protože to jsme jako kdyby my všichni, to jsou... Jasně, všichni dohromady. My všichni dohromady, takže to není tak, že já bych pak někde stála Zonzu a říkala, ale jasně. Oni mi říkají tohle, jak se na to díváš? To je jako my všichni, takže oni to spolu vytváří neustále a já to vnímám jako nějaký proces, to není uzavřená věc, kdybychom si jednoho dne mohli říct, tady máme ty hodnoty, ale je to o tom, hele, tady máme ty hodnoty a teď se děje tohle. Co s tím? Jako, jak s tím naložíme? Změníme hodnoty nebo změníme tu věc, nebo jak to jako přiblížíme? A ty věci se samozřejmě odehrávají a dějou se, třeba na ně reagovat a já tím, že jsem psycholog, tak mám asi tady jako tenhle přístup trošku jiný, okay. než by mohl mít někdo jiný. A možná ještě poslední otázka. Tím, jak ta organizace roste, budete určitě zakládat nové věci, tak není tam potom riziko to, že tím, že opravdu jakoby, rozhodujete všichni, jste opravdu jakoby v tomhletom ti lidé, kteří čerpají vzájemně nějakou inspiraci a vůbec to, kudy chcete jít, tak nemůžete se tady tím dostat do fáze, že už jako celek nebudete schopni najít ten konsenzus? Otázka je, co je to ten celek? Jo. Protože teďka, když o tom mluvíš, tak na jednom workshopu vznikla hrozně hezká metafora, jako kdo jsme my. A děcka to popsali jako sluneční soustavu, kdy to slunce jsou ty naše hodnoty a kolem toho na té dráze oběhají ty planety, to jsou ty jednotlivé podniky kolem těch hodnot a mezi tím přelítávají lidi v raketkách. Protože někdo je chvilku jako na soustavě bar, který neexistuje, pak přelítne na planetu
já nevím, whisky bar, který neexistuje, pak přelítne do 4 pokojů. A v podstatě to, co jsme my, by mělo být definováno těma hodnotama. To není definováno nějakým člověkem. Tam nestojí žádný jako polobůh, který by říkal, takhle to má být. A to, co je na tom slunci, když se tak řeknu, to taky není jako úplně zakonzervovaný. Jako já doufám, že jsou tam věci, které přežijou všechno, ale není to tak, že by to bylo, jako, že by se to nemohlo změnit. OK, rozumím. No, tak děkujeme za inspiraci, Olenko. Já myslím, že to bylo strašně zajímavé a každopádně vy z vás, kteří Olenku dneska jste viděli poprvé a chcete ji vidět ještě jednou, tak já mám pro vás ještě jednu pozvánku a to je na letošní Evolve Summit, který se koná v listopadu. Ti z vás, kteří ještě neznají, Evolve Summit 12. a 13. listopadu, největší událost v oblasti HR v České republice. 2 dny plný informací z oblastí od nějakého náboru přes employment engagement přes content management, HR marketing, všechny ty nové věci, které se tady kolem nás za ten poslední rok odehrály, od nějakých prezentací přes případovky, workshopy, takže se na vás těšíme. Děkujeme za to, že jste dokoukali dnešní video a buď to se s vámi uvidíme v listopadu na konferenci Evolve Summit, anebo se uvidíme zase za měsíc u dalšího dílu Evolve Stories.